Vliv našeho podvědomí na naše zdraví a vlastně jak to podvědomí naše funguje. Klidně si udělej kafíčko, dej si čajíček, protože teďka ti řeknu uh, důležitý informace, které ti můžou aspoň přesměřovat třeba ten tvůj život uh, na jinou kolej, nebo si můžeš něco uvědomit. Proto toto video si klidně pust dvakrát nebo třikrát, dokud to uh, nepochopíš, protože je to pro tebe naše mysl je složená z vědomí a podvědomí. Můžeš si to představit jak nějaký vajíčko, nějaký kokon, když tomu uřízneš tu špičku, tak to je 5% naše vědomí a pod tím je 95%, to znamená naše podvědomí. Zhruba tak si to můžeš představit. A jde o to, že vlastně to vědomí něco ovlivní. Třeba, v tu danou sekundu, když se nechceš extrémně rozčilit, tak to vědomí to umí zastavit. Takže ono umí nařizovat tomu podvědomí, co má dělat? Také si můžeš představit, že vlastně to podvědomí je nějaká loď a to vědomí je nějaký kormidlo. Jo, Takže s tím kormidlem ty můžeš e, různě manipulovat, a ta loď jede nějakým směrem. Ale jde o to, že když to kormidlo, natočíš, to znamená vědomně začneš přikazovat svým podvědomí, co se má dělat, tak je možný, že se to kormidlo, protože většinou ho natočíš až moc a ono dlouho nevydrží v tom směru, tak se jakoby rozbije. To znamená, že když to kormidlo natočíš jenom trošku a vydržíš v tom směru, tak ta loď se opravdu začne natáčet a jede jako jiným směrem. Dejme tomu, v jiným příkladu bych to vysvětlil tak, že používáš pevnou vůli, ale jenom část, jenom trochu, jenom naše vědomí, jenom trošičku, k tomu, aby se ta loď ubírala jiným směrem. A když to kormidlo dáš do té polohy, kde je riziko, že se rozbije, protože je na něj velký odpor té vody, tak to znamená, že opravdu po nějakém po časovém úseku se opravdu to kormidlo ti rozbije. A to je to, že třeba tlačíš na pilu, chceš to moc rychle. Všechno chceš moc rychle. Příklad toho hubnutí, kdyby si zvolil fakt pozvolnou cestu, můžeš dosáhnout toho výsledku. Ale jelikož používáš hodně svý vůle a musí se to dělat takhle, musím víc trénovat, musím držet diety a tohle, rozbije se to. Nefunguje to a loď se zase nastaví do toho stejného směru, jako jela předtím. Ona má tendenci jet prostě rovně. Takže asi tímto způsobem. Proto je mnohem lepší ovlivňovat to podvědomí, to znamená těch 95 a jako kdyby se ta loď více uvolnila a netlačí tolik na to kormidlo a jede tím jiným směrem automaticky. Ona nepotřebuje to kormidlo k tomu, aby jela doleva nebo doprava. Ona se tam nasměřuje úplně sama a to je ten její směr. Takže jestli takovéhle vysvětlení, aby si věděl, jak vlastně lze ovlivnit to podvědomí v přirovnání k nějaký, k nějaký, lodi. Jinak řečeno, naše pevná vůle je vyčerpatelná, když to, to podvědomí, to když natočíš tím správným směrem, tak jde automaticky a nepotřebuješ ho řídit tím kormidlem. Co se hlavně stává? Každý den se pohybuješ ve stejném rytmu a děláš většinou ty stejné věci, a máš stejné myšlenky každý den. Když toto děláš, tak stagnuješ a přetěžuješ určitý centra tvého podvědomí. Proto je vhodné dělat třeba malé kroky, které vedou ke změně každý den. A vhodné je to především hnedka od rána. Hned od rána začni dělat nové věci. Například to může být, že ráno staneš, prokroužíš se, nebo si nařídíš budík na jinou hodinu či jinou minutu nebo uděláš pár cviků nebo místo kávy uděláš čaj místo čaje si uděláš vlažnou vodu takže různé malé změny které jsou od rána jsou velmi prospěšné pro tvoje podvědomí protože nepřetěžují vlastně ty centra které v té mysli máš a jelikož děláš neustále ty samé věci a přetěžuješ ty centra, když začneš dělat malé změny od rána, i třeba během dne, ale vhodné je to od rána, protože během dne už se k tomu nedostaneš, tak se zapojou jiné centra a uvolňuješ ty centra, které pracovaly každý den, třeba 10 let, 20 let, 30 let, záleží vlastně v jakém věku seš, tak nějak podobně. A měl si podobné myšlenky, a aby se ty myšlenky, a ty centra vyrovnaly, aby si získal vliv nad tvým podvědomím, uměl s ním komunikovat a získal tím obrovské množství energie, je nutné dělat určité kroky k tvojí změně. Ty kroky právě jsou to, že děláš ty malé změny každý den a ty malé změny vedou k obrovským životním změnám. Především k uzdravení celého těla, a mysli. Mysl je první, ta se uzdraví, když je zdravá psychika, má to vliv na to tělesno. Tvoje zdravá mysl je vždy vidět i fyzicky. To znamená stav páteře, rovná páteř, správně zahnutá, stav pokožky po celém těle, bez žádných fleků nebo, nebo akné a podobně, exému, bělmu, zuby. Byl jsem u doktorky, po třech letech, protože byl ten koronavir, řeknu její větu, kterou mi řekla. <laughs> A říkala, sakra, já tam snad nic nenajdu. No, nenašla. Zaplať pámu. Pokud je uzdravená naší mysl, je to vidět na těch centrech v mozku, protože lépe spolu komunikují, je to celé propojeno, proto ty nové zvyky, aby se zapojovaly i jiná centra v tom mozku. Celé je to propojeno, že jo, míšními nervy či neurony přímo k orgánům. Tyto orgány, pokud, se, pokud jsou zdravé, tak je to vidět na tvé pokožce a na tvém těle. Nadváha je OK, ale nějaká obezita nepřichází k úvahu. To je jasný, že máš rozbitou psychiku. Myšlenka je vzruch či nějaký impuls. A pokud je negativní ta myšlenka, tak má Nějakou frekvenci, rychlost, která přímo ovlivňuje endokrinní systém. Endokrinní systém vyplavuje nějaké hormony či chemikálie do tvého organismu a ty pak mají vliv na tvoje zdraví. Dále tyto hormony, či kyseliny, nebo chemikálie, to už je jedno, jak to nazveš, vyvolávají v tobě nějaké pocity. Ty máš nějaké emoce? Ty emoce zase ovlivňují stav myšlení. To znamená, že když myslíš negativně, tak neustále to takhle točíš. Co si z toho máš vzít? No, je nejlepší myslet pozitivně. To znamená, že když to otočíš, tak myšlením na radostné myšlenky vyplavuješ radostné hormony nebo chemikálie, které způsobí zdraví tvoji mysli a tvého těla. Prostě to tak je. Když si ve stresu myslíš neustále na ty stejné činnosti, nestíháš, koukáš neustále na hodinky, přetěžuješ nějaké centrum v mozku. To centrum je pomocí neuronů, míchy, že? propojeno e, s nějakým orgánem. Ten orgán nefunguje správně, protože to centrum, které ho ovlivňuje, nefunguje správně a vydává mu špatné příkazy. Naše orgány, které potom nepracují správně, nám to dávají znát například bolesti. A nebo tím, že se e, něco zjeví na tvé pokožce, například nějaké akné, či nějaké pupínky, nebo exémy a podobně. Je to vidět jak na obličeji, na zádech, všade. A také vidět vlastně znovu e, ta tvoje psychika. To je prostě vidět. V jakém stavu máš tu psychiku? V takovém stavu máš i svoje tělo. Takže. Psychika rovná se tělo. Je to na tom vidět. Jdeme dál. Další záležitost, kterou bych chtěl zmínit, je, na co myslíš, to roste. Například, když se neustále koukáš na nějaké uh, politické debaty, tak uh, to v tobě může vyvolávat nějaké negace, především uh, například politik, který je z toho tábora, který ty nevolíš. A nebo když čteš často nějaké deníky nebo koukáš na super, co je na seznamu nebo podobně, tak vlastně toto ovlivňuje tvoje rozpoložení. Protože tam může být třeba nějaká okázalá celebrita, na kterou ty se zaměřuješ a říkáš si negativní věci o ní. Že co se takhle zase ukazuje a podobně. Ale to jsou všechno, informace, které ty dotyčné lidi vlastně neovlivňuje, ale koho to ovlivňuje, seš ty sám. To znamená, zase máš negativní způsob myšlení, který ovlivňuje celé tvoje tělo, protože jsou vyplavovány určité chemikálie, či to ovlivňuje i metabolity, kterých máš tři, kterých máš tři miliardy v těle, ty přinášejí právě tu myšlenku, tu informaci, a z metabolitů jsou složeny naše geny. Genů máš asi 25 tisíc a ty zase ovlivňují to, jak ty vypadáš. Takže na co se soustředíš, tak naše podvědomí, ono ovlivňuje to, že ti toho, co na co se soustředíš, ještě dává víc do tvýho prostředí. Proto je výhodné myslet pozitivně. Protože tvoje podvědomí ti potom bude dodávat víc toho pozitivního. Když myslíš na negativní, tak ti dodává víc toho negativního. Takhle to chceš? Dobře, dám ti toho víc. Na co se soustředíš, to roste. Ty někoho nesnášíš například v práci, a okamžitě, jak ho vidíš, tak se ti spínají e, ty negativní emoce. Nebo právě nějaká celebrita tak je okázala to může být třeba zase užen, že se dívají ona třeba vypadá dobře, ale prostě se jim nelíbí, jak je okázala a že se okázala i obléka. A ty dívky to může provokovat. Jo? Zase má to obrovský vliv na tu jejich psychiku. Podvědomí funguje tak, že ti toho ještě víc dodá. A teď ten efekt je úplně obrácený kdyby si odstranil nebo odstranila to tvé vědomí, který to řídí, a koukneme se jenom do toho podvědomí, tak ejhle podvědomí ono nezná mezi e, fikcí a realitou nezná rozdíl a nezná rozdíl mezi tím, co je negativní nebo pozitivní, nezná to slovíčko ne, nechci, tohle nechci, to se mi nelíbí. Ty jsi ho krásně naprogramoval proto, aby chtělo přesně to, co se ti nelíbilo a tolikrát to točil dokola a dokola. To znamená, my jsme odstranili vědomí, který bránilo průniku do podvědomí a všem informacím. A ejhle, co se stalo? Ty chceš být jako ta okázalá celebrita. Ty se chceš ukazovat na veřejnosti. Ty chceš být ten politik, co sedí v poslanecké sněmovně za 150 tisíc měsíčně a 4 hodiny denně, normálně ty to chceš. Jenom to dělá naše vědomí, ono to hejtuje. Takhle to nemáš. A když to hejtuješ až moc, tak si si naprogramoval svý podvědomí. Samozřejmě v té vědomí části to nikdy nepřiznáš. No nikdy, to nikdy bych nechtěl být takhle jako on to, co říká, ty jeho názory, nikdy. V životě nikdy. Podvědomí v tom nezná rozdíl. Jenom jsi mi dodal ty obrázky s těma emocema a já se jich chytám, kdekoliv jich vidím a chci toho ještě víc a chci to. Chci to. To znamená, tebe provokuje, pak je rozpor mezi vědomím, že to nechceš, podvědomí to chce a ty se trápíš do té doby, než si začne šít za tím svým cílem. A třeba právě ty, který to extrémně nesnáší, nějakou politiku nebo bej na veřejnosti, tak najednou zjistí, že vypluje z tvého podvědomí to, že by si chtěl být přesně takový. Takže naše podvědomí funguje přesně obráceně. To je ten říditel, to je ta loď, která směřuje nějakým směrem. Takže pokud to něco opravdu nechceš, tak se tomu absolutně vyhni. Nesleduj to. Nekoukej na to. Jestli to opravdu nechceš, vyhni se tomu. Mobil, počítač, televize, informace, té mluví o politice nebo o něčem negativním. No, to není můj svět. Můj svět je pozitivní a vždycky se snaží k tomu, abych měl vyrovnanou mysl, příjemnou, věřil si, a to je důležitý. To znamená obrátit tu mysl k tomu, aby myslela pozitivně, radostně a byla klidná, vyvážená, nereagovala, nerozčilovala se v autě, nerozčilovala se kdekoliv. Ne. Vyvážená psychika se nerozčuje. Seš klidný. Dlouhodobým rozčilováním, to znamená úhybem do těch negací, způsobíš deprese. Deprese dlouhodobá, potom nějakou tu úzkost a v nejhorším stádiu potom tu sklerózu, Parkinson, Parkinsonovou nemoc a Alzheimer. Prostě jsou tady nemoci, když jdeš dlouhodobě do těch negativních myšlenek, že vlastně ovlivňují to zdraví. A to nemluvím o tom fyzično. To znamená nemoce, bolesti, klouby, vlastně to, jak funguje všechny tvoje orgány v těle, tak všechno to ovlivňuje tvoje podvědomí. Když ho přetěžuješ jenom jednotlivý centra, který se potom rozbíjejí, to má nedozírný následky na tvoje zdraví. Takže všechno, co jsi si v životě rozbil, rozflákal, tak si za to můžeš sám. Jak z toho? Teď ti to říkám. Začít hledat právě ten vnitřní klid, tu vyváženost, to neznamená, že se nikdy nerozčílíš, tam se můžeš rozčílit, ale kontrolovaně a ne dlouho v tom rozčílení zůstávat. Kontrolovaně to znamená nepoužívat prostý slova například. A rychle si to uvědomit, že si se rozčílil, šel si do emocí a vrátit se do svého klidu. Takže to není žádný zákaz, že se musí, nesmíš nikdy rozčílit. Vůbec ne, tak to nefunguje. Funguje to tak, že tvoje psychika je vyrovnaná to má nedozírné následky na tvoje zdraví. Co jsi si rozbil, lze zase opravit. To podvědomí začne fungovat správně, pokud budeš s vnitřním klidem, to znamená pojede ti homeostáza, ten rovnovážný stav a budeš tuto rovnovážnou, dejme tomu, energii, protože způsob myšlení potom dodává energii, když je právě v rovnovážném stavu, budeš mít i více energie. A když je ten rovnovážný stav navíc ještě trochu do pozitivna, to znamená, máš více myšlenek na štěstí, radost, lásku, bum, je nastartovaný ozdravný systém, tělo najednou produkuje ty správné hormony a chemikálie, které ti opravují tvoji mysl, najednou centra sporu spolu více komunikují, a má to nedozirné následky na tvoje zdraví. Dokáže ti to uzdravit cokoliv, co máš rozbitého. Mám ve svém programu právě metody a techniky, které to podvědomí přeprogramují pro to, aby pracovalo pro tebe. Aby ty si ovlivňoval svojí mysl, nikoli aby tvoje mysl ovlivňovala tebe. Vlastně, aby si ji nekontroloval. Ta mysl lze kontrolovat. Ta mysl dělá všechno. Jaký budeš mít svaly? Kolik budeš mít tuku? V jakém zdraví budeš? Jak budeš přemýšlet? Jak si budeš věřit? Jaký budeš mít vlastnosti? Psychika dělá naprosto všechno. Když budeš mít psychické uh, vlastnosti takové, že budeš odvážný, budeš vědět, že jsi zodpovědný za celý svůj život, tak samozřejmě přeprogramovaná psychika správně má obrovský vliv na celý tvůj i budoucí život. Dosáhneš všeho čeho chceš, protože si věříš a otevírá se ti právě přeprogramováním možnost napojení na intuici a takový vytahování informací z tvého podvědomí. To znamená, nacházíš uh, svůj smysl života a nacházíš i ty cíle, kam tě to tahá, co miluješ. Seš k tomu otevřený a začneš si na to věřit, zamíříš se na ty cíle a staneš se velmi úspěšný. Program, který je krok po kroku, jak opravit tu psychiku, která potom ti uzdraví i to fyzické tělo. Z dnešní přednášky si odnes především to, že veškerá teorie, co jsem teď říkal, je tě vlastně k ničemu. Až když ji dáš do praxe, je jedno, co ti kdo říká. Důležité je to dát do praxe. Takže první technika byla od rána začni dělat věci jinak, jiným způsobem. Jeď třeba jinou cestou do práce. Běž se přes ten den projít do lesa, což už si dlouho neudělal. Samozřejmě fungují i ty wellness terapie, že jedeš do bazénu nebo že ten den nabouráváš. K tomu slouží ty víkendy, ale bohužel to nestačí. Ty to musíš dělat vlastně, když teda chceš vylepšit tu psychiku, tak to musíš dělat už od rána, každý den. Změna, změna, změna. Tak to je. To je první uh, taková pomoc tobě, uh, aby si se změnil. Za druhé si udělej cvičení, kde si sedneš, soustředíš se na svůj dech, hluboký nádech a výdech, třeba desetkrát, a pak už jenom seď a nic. Pozoruj svojí mysl. Pak zjistíš, že za čtvrt hodiny, za 20 minut, už tam žádné myšlenky nejsou. Není tam ten šotek, ta opička, která ti furt něco povídá, že už by si měl něco dělat. Ale samozřejmě ona začne mluvit, to prostě je najednou mrháním času, měl by si něco dělat, měla by si něco dělat, honem běž, něco aspoň si pustit tady ten film, nebo pustit tady písničky, nebo si ještě něco přečti. Začne mluvit ten šotek. Odolej zhruba půl hodiny. Velmi prospěšné regenerační schopnosti má to, toto cvičení, především na tvoje podvědomí. Sklidňuje celou tvojí mysl a tyto techniky právě snižují stres, ale enormně. To znamená, nemusím jet do sauny, nemusím si dávat studenou sprchu byť obě tyto terapie doporučuji. Ale stačí místo televize si sednout a jenom sedět. V klidu. Dochází k tomu, že vlastně je nastartovaná homeostáza pro tvůj mysl, pro tvůj mozek. Najednou se ti všechno má, najednou ten organismus má možnost ti všechno opravovat. Protože ty jsi mu dal konečně tu možnost eh, mu neříkat, co má všechno dělat, který centra má přetěžovat a on ví, co má dělat to tvoje podvědomí. Ono to všechno ví, když tě celýho stvořilo, jak jsi rost, ono jenom řídilo, tohle pošli tam, tenhle protein pošli tam, teď ho tohle bolí, teď jsme napadení nějakou nemocí, vyšly lymfocyty, ať zabijí ty viry či bakterie. Takhle to je. Řídí obrovské množství informací 1 terabajt za sekundu, pro boha. Ty to chceš ovlivnit něčím takovýmhle? 50 bajty za sekundu? To nejde. Nech ho prostě pracovat a ono se ti odmění. Mám program Mastermind, kde právě metodama a technikama vylepšuji psychické zdraví lidí, které má nedozírné následky, to znamená obrovské pozitivní následky na fyzické zdraví. A dále to má obrovský vliv i na vlastnosti. To znamená, ten člověk nachází více a více svůj smysl života. On se k němu přibližuje. V případě, že ho najde, má odvahu tento smysl života naplnit. Děkuji za odběr, sdílení či like tohoto videa a v případě právě, že ho někam přepošleš, tak uděláš dobrý skutek. Ty mě pomáháš e, vlastně v té propagaci a pomáháš i těm druhým lidem, protože toto jsou myšlenky, které určitě mají za úkol vlastně získat tu svobodu vlastně v tom našem bytí aby se vlastně každý člověk cítil dobře, že jsou to správné myšlenky. Samozřejmě, že v programu, kde jsem já jako <laughs> online coach, nebo jak bych to řekl, tak nějakým způsobem na tebe energeticky působím. A to má taky velký ozdravný účinek na toho dotyčného. To znamená, když to děláš sám, tak to je samozřejmě taky důležité a prospěšné, ale ten Osobní či online kontakt je prostě k nezaplacení, protože tam jdu více do hloubky tvého podvědomí. Děkuji za sklenutí.